Ahoj Frick, zdraví vás Defy u dalšího streamu. A když tak mi dejte vědět, jestli mě slyšíte, vidíte, jestli ten hlas z toho mikrofonu je synchronizovaný s tou webkou. Já počkám, až mi něco napíšete, že tak se dám do rodinky. Nějak vás zdravím. Já jsem si stahla nějaký nový věci. Ahoj Koutn. Trošku se to seká. Teda aspoň mě. Malinko. Ahoj Ester, ahoj Jochmanová. Tak, dobře. Jochmanová, ahojky, vařím večeři, tak za chvíli přijdu koukat. OK, takže my můžeme začít hrát. Pokud by se to sekalo nějak neskutečně moc, tak ahoj Klárko. Tak bychom když tak něco udělali. Já jsem ještě chvilku včera hrála, protože mi přišlo, že mám rozhozený zvuk s webkou, takže jsem ještě testovala. A včera jsme rekonstruovali tady tlustu kuchyni, vypadá absolutně úžasně. A děkuji Ester. Co on dělá? Oh my god, on usnul? Oh shit. Jejda. Jdi se najíst a pojď spát. Ahoj Natko. Já budu ráda, když teda něco prodáme. Máme tady královskou pečení, džusy z bobulí vína, džusy z plantínu. Každý to má úplně jinou barvu. Jo, a já jsem se vás chtěla zeptat, jestli někdo náhodou neví, kde bych koupila ovoce nějaký. Jiný než ty hrozny, že bychom se zasadili něco víc. Jiný, proč ona se s ní baví, že... Nikde si prostě nic nekoupil. Akorát tady žvanili. Ha, už někdo. Juicy. Ona jako taky potřebuje spát, ale já jdem kofeinovou tabletu. Někdo se mě ptal, kde se na ten slice of life. Seženete, já vám to hnedka řeknu, na českém webu. Já hodím asi odkaz. Tady na tomhle webu. A pak normálně, kdybyste si chtěli stáhnout ten nejnovější v angličtině, který podporuje Star Wars, tak si normálně vygooglujete Slice of Life. Sam Mišunu u stánku u karaoke baru. Oka, děkuji moc. Možná v těch stánkách ve městě. Oka. Teď tam zajedeme. Zvuk je v pořádku?
objednat dárky. Tyjo, ale já nevím, kde to je. Objednat dárky. To v počítači? Objednat dárky. Oh, jo, máme bonzajová bobulka. Oh, 174. Koupíme dvě. Granátové jablko dvě. Mohli bychom koupit pískací hračku. A mě něco kouslo do nohy. 653, jinak máme 19 059. A vidíte ty semíce, jak smrděj. O, oni bolej. Vyřešit cyklus semínka Týna. Týna má křeče. Je chudák. Tak já počkám, jestli někdo koupí tu pečení. Viktor Fenk nás otravuje. 360, super, super, máme to. That's great. Takže já jdu dolů. A my si uděláme místnost na to zahradničení. Máme tady spoustu místa, což je super. Nevím, co tady dělá to piano. Asi jsem chtěla, aby on hrál na piano. Bych to udělala... Teda neuděláme to někde jako u bar... No, tam... Jako mohla bych udělat nějaký přístěnek tady u baráku. Nějaký jako prosklený, jako skleník. By se mohli, ne? Zkusit. Tak jo. Tak. Tam bychom mohli dát taky ty tu střechu, víte, jakou myslím. To hnedka ukážu, co tím myslím. Já vůbec nevím, teda teď zde. Teprve nic nevidím. Okej, ty došky jsou teda takovýhle a já bych chtěla tyhle cty. Aha. A proč to nemám jako sítru? Proč tam je vidět tamto? Je to sítru? Já nevím, jestli se tam jde tudy dát vidět, jako. Jo, dá. OK, teď dáme nějaký... Já bych dala... Třeba tyhle. No to zase tak jako krásný není, ale tak vzhledem k tomu, že budeme dělat... Fakt jako prosklenou tu. A dáme to... Oh shit, ono se to zvětší všechno, tak to nechci. Kopírovat to nechci. Velký dveře můžu dát. Jo, já bych tam dala nějaký prostě takovýhle. A nějaký fakt jako velký okna. OK. Můžu zkusit tu střechu šikmou k jedné straně, to bude stylový. Mám právě chtěla, aby to mělo tu špičku. Vůbec nevím teda, jaký to sklo. What the fuck is this? Hmm.
tohle je docela hezký, já to jsem vůbec jako neměla. To se podívám jenom. Já si myslím, že to vypadá docela dobře. Vím, že ty okna jsou sakra drahý. What the hell I'm doing? Už máme 15 000 jenom. Okej. Já to můžu dát takhle. Tak, super. Smažeme podlahu, jde to? Ne. Nechci. Tak. A smazali jsme podlahu. Elektronika, osvětlení. Dáme si tohle u fauna. Tady je stejně nějaký divný stín. Oh my gosh. Tak, a teď konce já potřebuju. A nejdřív se podíváme. Au. A kolik toho máme? A jedno. Jinak jestli tam budeme moct dát i ten plantín, aby nám jakoby plodil. Druhý. To je ten plantín. Tu. Jo, asi jo. Tady budou jako stromy. Tak, a my tady máme jenom ty tyne. OK, takže tady budou granátové, tady bude jedno granátové jabko. A tady dáme takhle prostě. Dáme to takhle. My tady máme nějaký kouzelný rostliny, zeleninu pro začátečníky, bylinky, ovoce pro začátečníky. Ještě nějaký jako fakt. Jarní sezónní rostliny, podzimní sezónní rostliny. Co je tohle? Zavlažovací automat. To by se mohli dát. Musí být venku. Ha! No, těch to asi nechci, ne? No a ty, jak se máte dneska? Jak jste se měli? Byli jste ve škole? Dáme tady jakoby hlínu. Tady vidím úplný prd. Hlavně, aby to nebylo venku. Tak. A tady bych dala... Mám prostě takovýhle nějaký kamínky. To je pak taky strakatý hrozně. But I like it. A co se týče těch květináčů, tak já bych je prostě dala jako barevný, ne? I love it! Tak, super. A stěny. Stěny. To bych chtěl nějakou takovou jako... Cihlovou? Nějakou cihlovou. What the hell? Ten se toho trošku dotkl. Tak teď na to nevidím. Píšete. Podlahy dluby jsem zapla simíky, takže pecka, píše Klárka. A jak sám já jsem docela dobře. Koutný píše docela fajn, ale mám strach, že zavřou školy a já nezvládnu přijímačky. Neboj se, zvládneš, když tak napiš do Freaky Community, ten ti nějak pomůžeme.
Ester píše, já jsem dobře, co ty? To jsem moc ráda, že se máte dobře. Dneska jsem na vás myslela, jak se asi máte. Hej, to nevypadá vůbec zle. Tohle se mi líbí jako docela dost. By se hodilo nějaký... Co zelená? Jas. A zvenku to bude mít barvu asi úplně stejnou. Nějak to nebudeme hrotit. Oh, isn't that look gorgeous? Tak ještě to musím vymalovat, že jo, tady. What the hell? What the hell? Are you kidding me? Proč se to propisuje i dovnitř? Ví to někdo? Proč se to propisuje dovnitř? Like, seriously. Já se zblázním. Tak já to dám asi bílý, no. To nevypadá vůbec hezky. Já nevím, pomoc. Co tohle očkat? Kdybychom to dali třeba hnědý, teda dejme tomu, jak by to vypadalo. No, to by nevypadalo špatně. OK, tak to bude hnědý. Teď k tomu nějakou, tady to je divná. Mohli jsme to taky trošku tady zarůst. Zarosteme. Tady to pak asi taky jakoby, nevím, jestli tam udělám ty okna, ale nechci dát na střechu bílý rám, aby to by, myslím, že by to vypadalo, i jakože myslíš tu lištu, římsu. Tohle vypadá dobře. What the f... Okay. Vlis tam asi nedám. Já a vlisy, to je strašný, jako. Něco jako okap, který ale nevede vodu pouze pro zastánce brutalismu. Já si to udělám, než mi to spadne. No, takže rám máme, teď tu příjezdovou cestičku, máme 11 000, docela. Mně se líbila nějaká, jo, tohle je hodně hezčí. Já to pak jako upravím, ale... A teď prostě... Takhle něco málo. Já musím tady být úplně... OK. Tak, to bychom měli. Ještě se podívám na venkovní světla. What the hell is this? Star Wars! Oh my gosh, na mě někdo zvoní. Vydržte malou chvilku. Um...
Tak, jsem zpátky. Se omlouvám, to byla sousedka. A tady máme nějaký teda ty pouliční, myslím, že teda tyhle. Viděla nějaký ty... Holy! To venkovní sloupek, jak to svítí. Moc nesvítilo, že? Hej, co jsme dali něco takový dlho. A bych chtěla nějaký jako... Tyhle dávám furt tu cerničky. Tohle moc velký. A jako ono je to docela dost dobře osvětlený, ale dám tam. Dám to tady. A mohla bych dát... Nejde umístit. Why? Co to je? Víš, jak to svítí? Fakt to bude svítit takhle divně? Proč to nesvítí? Zapnout tato místnost. Ono je teprve... ono je teprve půl sedmý večer. Takže jo. Ne, s tebou se nechcem bavit. A jdeme. Tady máme to granátové jabko. Tady máme ty. Jsem mohla jich koupit víc, ne? Tady tohle ten pískací hajzlík dáme jim sem. Jako? Nevím, jestli potřebujeme, no prostě... Dobrý, když tak pak zasadíme nějaký ty další. Ha, osvětlený je to super. Ona... Zalít slzami? Oh, seriously? Myslím, že mám tu hudbu poměrně na hlas. Jsem to trošku stišila. Jak vám to šlo, pesiminko Týna? Můžu vám dát moje číslo, mele prostě. Není úplně divná? Zkusím to pohnojit. Pohnejme to bobulí vína. Těch máme spoustu. Ok. Ty už budeš vzhůru. A ještě pak chtěla zrekonstruovat dneska tu koupelnu. To je jediná taková ještě jako ošklivá. A Lexina je... Co se stalo? On je znuděný. Lexina je špinavá, takže ji vykoupem. Bonzajový keř, that's cool. Tak, ještě se podíváme, jestli tam neprodává něco jiného. Tam byla jako koupit semínka, ale... tady můžu koupit jako vše brambory, nechci. Houbu. To nechci. Tak, a ona půjde něco uvařit, třeba gurmánský jídlo a uvaří vejce Benedikt. Mňam, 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 mňam. Pipunko. Tak já už jakoby přestávám vidět, takže se zase rožnu. Tak, vejce Benedikt jsou na stole. Kvalita je výborná. On je jako najedený, takže se prostě říká, že by
A mohl jít hrát nějaký hry, je spokojený. Nebo bude... Kolik on má dovednost hraní? Tyva, já na to nevidím prostě. Už to nemůžu roztahnout. Hraní videohra na pětce. Čeplin, nechoď na to. Čeplin. Necháš to. Tak. Ona má nízkou zábavu, takže si bude skillovat vaření. Už si vzali ten nový míček, ještě ne? A už to svítí venku. To je hrozný! To mi připomíná, že jsem stři, ale úplně brutálně. Oh my god, to je tak hrozný. Fakt! Jakože fakt? Proč se nemůžu dát sem, prtina? Já to chci sem. Dáme sem, no. Hej, freaks, viděli jste to? Tak to je dost hnusný. Ty, proč je furt špinavá? Like, seriously, guy. Není čistá, je prostě špinavá pořád. No, ono sněží. Je podzima, sněží. On je smutný, že prohrál, ale on prohraje snad vždycky, jakože. Vezme si marshmallowny. Šívy koupal? Šívy koupal. Zase? Vem si to. Musím dát takhle sem. A teď to tam nedám? What the hell? Kam jdeš? Jak je smutnej. Nesněď se mu. On je trochu mimo? Z čeho? Uplakánek. Ať se právě stalo cokoliv naplnilo to oči Simíka hrymi slzami. Dáme si užívat lásku, dát pamlsek. Užívat lásku, užívat lásku. To bude asi jenom jednou. Ona taky, ona taky! Vy jste úplně jakože chodící neštěstí oba. Dáme extra pusinky, škrabat oblíbené místečko, uživat lásku, uživat lásku. Uživat lásku. Už bych jim docela ráda koupila nějaký jako... spokojenost s mýkarem, obchod s odměnou, jako odměnu. Vyšlechtit 5 různých květ. Vypušť tebe, hrabe. Ona je taky uplakánek, nejistota ohledně těla. Víš co? A tak pojď cvičit. Posilovací video. You can do this. Bacha, nepreč se o to křeslo. On to furt jí. Už to dojedl. Může to jakoby vynést do koše? Ne, on to bude, ten koš je pak ničemu v tom případě. Použít, podíváme si na rozepsanou nějakou knížku. Pak by mohli vyrazit někam na rande, má rozepsanou.
Okej. No vydá, někdo si chce koupit asi něco na plopsy. Okej, takže ona se zacvičá, teď už prostě má lepší náladu. Teď skvělej, podíváme se, co chtějí na plopsy. Za 61 nějaký, za 67 nějaký fotky. Podíváme na kytín. Chráněno před živly, chráněno před živly, chráněno před živly. Šlechtit! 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 Dostali jsme 500, teď potřebujeme dosáhnout 6. úrovně dovednosti v zahradničení, naroubovat 3 rostliny. Hele, roubování, vždy jsem se prostě nepobral. Ale naučím se to. Pohnojit 5 rostlin. To můžem udělat. Bobule, ne mluvit. A pohnojit. Bobule, pohnojit. Už má toho hodně. Ne, oslava sklizně, tak tu nechci. OK, to máme splněný. Naroubovat 3 rostliny. Klikněte na rostlinu a vyberte naroubovat, ale to stejně budeme moc dělat, až když bude mít větší to zahradničení. Myslím, že na 7. Doplníme jídlo. Ona je 7 ráno, ona je přehozený prostě spánek. Takže já to uložím a někam spolu vyrazej. Cestovat. Zremím. Jsem ho nemohla najít. Takže jo, vyrazíme si do Nukrestu. Tady disco, sushi, mohli být na sushi, já nevím, nebo nejdřív si půjdu zabruset a pak půjdu na sushi. Tam ležej, ne? A fouká a je zima. A... což znamená, že by se mohli trošku obléknout. Komplety. Tak. A půjdu teda... on pozve jí na bruslení. Chtěla by se to jako vyskillovali. Jste blbí! Můžete jít bruslit laskavě. To tam jako... byli předtím takovou chviličku. Skillujte! Aho, Remy mu někdo volá. Možná se někdy budu muset stát tebou, či Huntington. Oh my gosh. That was weird. Ona má furt nejistotu ohledně těla. A 1893. Začal pršet? OK, takže oni... půjdu zase cestovat. A půjdu se teda najíst na sushi. Nevím, jestli se teda dají sushi. Mohli by se dát nějakou rybku. Jsem slyšela nějakou hudbu, ale nebylo to jako ode mě. Mohli by se najíst venku, tady prší? Jo, prší. Tak se najdi teda vevnitř. Žádat o stůl.
tak. Takže požádáme o stůl. A sednout si společně, dítě. Aha, jasně, to si společně. A ona má flirtující náladu, that's so cool. Takže to tak rychle zavřela. OK. Ona se dá nápoj číslo, nápoj lásky číslo 4. On si dá ohnivý moře. A dáme si předkrm. Mohli bychom si dát nějaký goi kuon. Dej si předkrm zatím. Až to máme za 85. No, mohli byste si trošku povídat, ne? Like, what the hell? Teď nevím, jestli jsem neodklikla objednání. A, dobrý. Já si nechci ale povídat s tamtou. Požádat o ruku? Nějaká chybička? A tady někdo hrozně hubenej. Já si pak chtěla podívat asi na ty věci, co jsem si stáhla. Každopádně já z toho asi udělám stejně nějak speciál. Takže jeste. Můžete jíst? Můžeš pít a jíst? Ne, ona žvaní. Už. Už tam zase někdo musí stát. Pojď. Oh, what the hell? No! What happened? Vlastně ten deštníček prostě zaryl. Oh my gosh! Já jsem ji chtěla vyfotit. Takhle to není vidět, ne? Tam jsou ale lidi. Dobrý. Tyhle nejsou. Myslím, že ona... Můžeš to sníst, prosím tě? Proč to jdeš sníst? Oh, oni to sní? Tak já se sním to tvoje, no. Okay. A aby nám pro celý stůl. Ona se naučila to guj něco. A takže co si dáme? Mělecká rybí trojka, nigiri. Humr, humrová rolka. Fo. Sladkokyselý lilek si dá ona a on si dá tygří krevetu. Okej. Okay. Někdo to tady... Jak si... A venku je slejvák. Ona teda objedná a půjde někam čůrat. Teda každopádně nevím vůbec kam. Kde se tady dá čůrat? Tady se nedá čůrat. Ne, tady se nedá čůrat! Jo, dá, dobře. Použij tohle. OK. Někdo mu volá. On je opilej! Naštvaně opilý. Zdá se, že se Remy opil. Žáme rande s obědem.
černé kruhy pod očima. Bez energie, musí si vzít kofeinovou tabletku. Oh my gosh, tam vypadá. Prášky, kofeinová tabletka. Tady jsem někdo dal taky to s tím dešničkem. Foj, co to má? On je úplně nějaký divnej. Oh my god, to vypadá hustě. Dobrou. Kdo si krknul? Foj! Ty jsi skrknul? Obyčejná. On si krknul a smrdělo to. Oh my god, like what the hell? Tak to jsem nějak nepochopila. Sladkokyselý lilek se naučila, that's great. Hele, prosím tě, nedojídej to, jo? Já si to ochutnám, ať se naučím molekulární jídlo. Ty máš teplotu? Tobě blbě? On furt krká. On si dá, co by mohlo tak pomoct. Horký čaj. Ne, on si dá zelený čaj. Ona si dá jerba mate. A tak. Máme tady nějaký zmrzliny, tiramisu, kokosový řezy bez cukru, krystalické kokobloky, vanilkové mušle s čokoládovým kaviárem, má to kávový košíček. Ona si dá mangovou ledovou dřeň a on si dá duhový želatinový dort. Jas. Jo, k tomu ten čaj bude dobrý, si myslím. Čekajte, já se podívám. Nějak mi nehraje hudba. Furt jí někdo jakoby volá, že má dobrou reputaci. On je úplně jako naštvaný. Ale ona zase chce čůrat. Co prý si vezme uklidit zkažený jídlo, like what the hell is happening? Prosím, tady to máte. Oh, thank you, that looks so good. Tak baštěte. No, překážej mi tady. A budete jíst, nebo? Oh, this is so cute. Mele! Hele, mele. On je nějaký trošku svetlej. Nicméně. A se nedá nic dělat. Dojedí, zaplatěj, ona si půjde rychle na toaletu. On potřebuje taky na toaletu. Už se snědli? No, to nesnět. No, tak si pak smrzlinu nesněs. Želatinový dort. Oh my gosh, tady je to hnusný. Na zemi je takový bordel. Oh, ona už... Oh my gosh, takže on má jako otravu. Osko, to by byl blbě, viď? Proč já nemůžu jít na záchod? Jedeme domů! Ještě, že se nesedli venku. Oh my god. Selhání močového měchýře. Foš. A má taky otravu jídlem. Můžeš mazat domů? Můžeš mazat domů, ty špindírko? Co se stane, no?
No, jak se počúrala, no. Panel s upozorněním je plný, takže to vymažeme. Zavoláme. A... Nikdy nevím, kde to prostě je. Přestěhovat se to nechcu. Nemůžu tam zavolat. On tam může zavolat? On má fakt problém. Nejhorší je, že nemůže do té nemocnice. Registrace na ministerstvu. Nahlásit otravu jídlem. A ona by mohla teda taky, ne? To je tady. Nahlásit otravu jídlem. Zavolejte tam oba! 244 nahlásil. A co pro ně můžeme tak jako udělat? Péče o tělo. Léky na nemoc. 254 jako dostali jenom... On si půjde dát koupel a... Oh my gosh, máme rozbitou. Rozbitý laptop. A mohli by si pustit nějaký film. Ona se půjde vysprchovat. A chci, aby dneska šli spát, ale včas je 10 večer. 10 večer. Oh my gosh, venku sníh? What? Ne, ale mrzne. Mohli by si zatopit. Zavolali toho opraváře? Mě zajímalo, jestli ty psíci budou mít miminka. Dívat se na film. Vesmírné války. Oh! Co mu je? On je ponížený. Počúrání se. On je ponížený. On se počúral taky. The heck. Ona je taky... Ona... What? Ona je taky ponížená. Ona je vystavená nebezpečí z pobytu blízko nemocného simíka. Existuje šance, že tento simík onemocní. Oh, that's so cute. No, skvělý, jakože mi to blbne to NCCčko. Úplně jako, what the hell. Dobrý. Super. To skončilo. Mám taky potřebuje na záchod. Jen ten pes se strašně rád kouká, když voní. Se koupou. Prodat. To paslíky jsme asi všechny prodali. To je tady to zaprasený. Tak bys to mohl umýt, ne? Ne, oni jdou dělat něco jiného. On má zase hlad. Chtěla, aby šli spát, ale oni mají plnou energii. Tak ona půjde něco uvařit.
jehničí žebra. A on se půjde vzít zbytky. Ne, on tam ještě vytře. Ona spí. Ona je zasekla v posteli! Co tam děláš? Šis. Ona se fakt občas takhle sekne. Já nevím, co se děje vždycky. Ale ona nespí, ona to nemá. Já nevím, jestli prostě uklidit zkažený jídlo dělej. Těhotenství? Ne, žádné těhotenství. Resetovat si Míka. Klidit. Veš udělat žebírka. Než ty mě. Se prodávat. Oh, this is so cool. Už dokončil tu knížku, nebo to rozbil? Pokračoval v psaní, on to ještě nedopsal. Tak, pečení už máme v troubě. A můžeme se jít mrknout na náš bublivar. Bublovar. A ten tady. Máme tam. Tak tam dáme vložit přísady. Může ona nějak jakoby ten bublovar si vyskylovat nějaký jinak? Mluvit s rostlinou, šlechtit. Šlechtit. Vůbec roste, no, to je cute. Já se podívám, koupit knihy, jestli tam nejde to bublovaření. Nejde. Ono jde fotografování, ale fucking kidding me, kdy to tam vůbec nešlo. Like, seriously? A ona se tomu stejně jako teďkonc nevěnuje, takže je to úplně tak nějak jako jedno. Ale to zahraničení koupíme. Pečení, fotografování tam necháme. Ono prší venku, takže teďkonc prodávat nepůjdem. Zahájila bublovaření, což je fajn, takže teďkonc bude číst zahraničení. Nevím, jestli jsem mi špinavej. A jmenuji tuhle zelenou místnost, takže Esther píše, plánuje s nimi děti. Já právě nevím, jestli jako zůstanou spolu. Nevím, jestli jak bych chtěla jako takovou tu ideální. Já bych řekla, že jako jedno dítě budou mít a že pak jako se něco stane a třeba se jako rozejdou nebo tak nějak, ale Lexina Mrouska. Čehož bychom mohli teoreticky využít. Mrouska. Cat person! Tyler píše. Jak se ti v poslední době daří? On bys taky jakoby mohl vyrazit z nějakého. Mohl bys udělat jako party! Let's do that! Udělám party. Pozveme tam všechny. On už to má skoro dopsaný. Nezapomeň se na mě udělat čas mele, no. Jasně, bude party, nebojte se. Úspěch, napsal knížku, congratulations. Je 9 a jen se chce spát. Prodáme to vydavateli.
A já ho nenechám prostě teďkon spát. A kofeinová tabletka. 1532. Dostal za to knížku? Mm-mm. Tady za to všechno, co napsal. A složil. Tak, pojezda, to měl relaxační koupel, medovou koupel. Teď nevím, jestli jako našetříme, teď konc, máme 14 979. Nemáme bar. Ale ten by se sem taky teoreticky jako vešel. I guess. Tady. Nic nevidím. Fialovej. Takovej. Ne, tenhle velkej. Vyřezávaný. Nic se mi zrovna moc nelíbí. Není to dost. To je jiná fialová, než potřebuju. Všechny ty bary se mi prostě nějak jako moc nelíbí. Tady je míček. Vy jste tam trošku Tak aspoň na tu party ho tam jako necháme. Oh, shiz! Fajn, ne. OK. Tak, ona si to... Ona si vezme kofeinovou tabletku taky. Tohle to stojí 60 jenom. Začíná mít pocit, že se se mnou posedlí nebo něco takového, Nancy. Tak to rozhodně na večírek nepozvem. Ještě záchod. Běž, běž, běž. Takže trošku to tady... Hele, tak ona to udělá později. Uděláme nějaký gurmánský jídlo. Já nevím, co by se tak hodilo. Chřest zabalený v pršutu. Já si pamatuju v Desen Strojce, jak tam bylo, že jste klikli na tu kuchyňskou linku. Mohli jste se tam dát připravit chipsy a tak. Lady Invisible, ahoj Defy, jak se vede? Dobře, dobře. Pohodička. Koláče tady mají, kdyby se chtěli zobnout. A pustíme nějakou hudbu. Alternativní. OK, OK, OK. Čekáme, až co ona uvaří. Ona se vzala, ona má hlad. Tak, pršut. Vařit. Uděláme goi kuon. Doufám, že se z toho ti lidi neotrávějí. A prosím tě, převlékni se. Změnit oblečení na party. Zase ona dělá chřest. A klidně se stav, Madison, za chvilku tady bude party. Ona je nějaká nesvá. Čus! Fliza! Tinova! Abushar! Narla! Ebony Flurva! Spořádat společenskou událost.
Můžeš objednat na party pizzu. Můžu, no. Já si myslím, že máme jednu s tím kebabem. Taneční večírek. Prostě večírek. Prostě večírek. Hostitel, bude Týna. Hosté. Remy. Brittany určitě, Nancy, to je ta stíhačka, Tyler, Markus, Lara, Melle, Zoe, Madison. Proč ta Nancy je taková divná? A Noru, pozor Noru, baviče. Mixologa, catering nepotřebujem. Yes. A takže, počkejte, se podíváme, jestli tam máme tu pizzu. Jo, máme pizzu ještě. Nevím, kam jí dát. Oh, ona se tam takhle jako bohákla. Škodí hosti. Oh, už jsou tady někteří. A mohli by potom třeba zajít do lázní. Já nevím, jestli tam mám postavený. Tyky, a teď si pojďte všichni vzít pizzu. Ať se sní, je tady asi 6 dnů už v ledničce. Je pizza! Pocukrovanou koblihus. A oni si vezmou jako každý, co chce. That's so cool. Hej, máš ty koblihy úplně, ty donaty výborný. Already, ona si půjde. No nevím, jestli Lexi zrovna nikoho moc ráda nemá. Okej. Okay. Budeme tančit. Mohli by udělat ploužáky! Ona zmizela na chvíli, ta Lara. Oh, co se děje? On je zaujatý. Vážně vypadá to, že smík, kde mi naštval nějaké smíky. Měl by očekávat nějaké škaredé zprávy. Oh my god, no. Tady je Tyler. Ale mixolog tady prostě jako není. Už je. To je pařba. Se jako, že se trošku cinknou. Oh. Ha! Ký taneční ty. Kreace. Holy! Ona je líbá? Like, what the hell? Budeme si šuškat od Judith. Oh, objednat nápoj, objednat oblíbený nápoj. Mě zajímalo, kde je ten babič. Nyní jsem jako nepřišla na to. Nevypadá to, že by se o sebe starala, Karolina, zkuš doplovat. Ty ve, co to je? Co hnusný ty lidi. No samozřejmě, že má něco s dešničkem. Takže teď koukáme všichni na televizi? No super. No super, chlastaj. Projdi ním, že jo, klidně, whatever. Okej. Okay.
Oh my god. Ono se mu chce. Ono se mu fakt šíleně chce. Utíkej. Já nechci, aby se počural na party, to by bylo divný. Veterinářský pomůcek jí dávat nechcem. Páření se samým. Ona je opilá, that's great. On se vyčulal. Oh my gosh. Party skončila? Aspoň se vysprchujou. A ona si půjde... Kde má to zahradničení zase? Vlastně nikdo na tom plopci nechce. Zahradničení. A on je trochu unavený, takže si půjde lehnout. A je mimo. Ona je teda taky mimo, ale tak... Whatever. Takže je po party. Myslím si, že tam skoro jako by nikdo moc nepřišel. Oh my gosh, tady je fakt... Ona usíná? Najmeme... službu. Služebná, pravidelně. Ne, nebudeme ji najímat. Odnést, odnést. Protože ona by nám dávala všechno to jídlo do ledničky a to já prostě nechci. Tu pizzu... Samozřejmě, že ji jakoby nesnědla. Podívejte, kolik je tady talířů. This is crazy. Oh, dostali jsme 10? Dostali jsme 10? That's weird. Tak, a ona si půjde lehnout. Kedlubenka. Nazdar, slečno, jak jde dneska živutek, smrdí jako hovňůrek. Ježíš Maria. Já si myslím, že tady nepotřebujeme takovýhle lidi. Tak, ona se bude lehnout. A myslím si, že ty miminka, já nevím, já zkusím zapnout stárnutí. A třeba, když to zapnu, tak oni se budou pářit. Takže uvidíme. Tak mohli by mít ty miminka. To už máme jako snědenýho, to ten nám toho sežere teda docela poměrně hodně. Oh, tady mi vstává. Oh, shit, je stresovaný. Střízlivý, chyby byly udělané, neměl jsem si dávat tolik nápojů. To bude dobrý, Remy. Ohoho, to je naštvaný. Osprchovat se, tak se už osprchovat. Hrvačka sousedství, get the fuck out of here. Tak, co jsem vám tady nechal, ten talíř. Mě zajímalo, jak ten koš teda teď funguje. Co jako... dost by mě to zajímalo. Tak, někdo něco chce na plopsy. Ten modrý. Poslat na plopsy za 59. A pojď se najíst. Vyčůrat a pepect udělá mrkvový dort.
mrkvovej dort, pak půjde sem a udělá pec dobroty, ovocné muffiny, whatever. A ne, osprchovat ne. Už se sprchoval. On se fakt stydí před těma psama. Povzbudit k páření. Let's do that again. On si prdnul nebo krknul? Tak, přejdeme k jeho oblíbené činnosti, to znamená, že bude hrát hry. Zase jeho turnaj nějaký. Tak, dostali jsme nějaký honoráře, máme 14 tisíc. Uložíme. OK, mrkvový dort. Nám se to sem jako nikam už nevejde. OK. Je divný. Remy nikdy nevyhraje. A nevadí, že bude trénovat. Hrát ten simoboj. Oh, kam odešla? Hele, ono už se servíruje. Oh my gosh. Prodat do místní pekárny. Sláva nazdobit. Můžeme je nazdobit. Tak ne. Tak je prosím tě, pojď nazdobit tady. I'm so curious. Co tady dělá ta bica? By božsky. Oh, this is so cute. Myslím, že tady máme toho jídla nějak jako hodně. Ten mrkvový dort, já bych zkusila prodat. A je hezky, takže... máme šanci. Super. Ty košičky dáme takhle sem. Tak, OK. Takže prodáváme ty jehněčí žebra a ten mrkvový dort. Ta kvalita je výborná. 560, počkej, co jsi koupil? The heck? To už jsme jako v tom bublovaru tak dobrý. 652 za jehněčí žebra. Oh my god. Wow. 244 za dort. Vyznám se v kutilství. Jakože můžu ji pozvat dovnitř. Tohle to ještě není připravený, ale já se podívám. Sklidíme vše. Oh, ten bonzajový keř vypadá úplně úžasně, ale já vůbec nevím, jestli to bude plodit něco, jo. To je hodná, jakože se nabídla. Bonzajová rostlinka, to přesně potřebujeme, protože potřebujeme zasadit. Zalijeme všechno. Zalejváš? Zalij to. Proč tohle neroste? Pohnojíme. Pohnojíme. Au! A promiň, já jsem tě nepozvala na večírek. I'm so sorry. I'm so sorry. Hele, mohli bychom teď klidně jít spolu zajít do lázní.
Někdo si to přeje. Já se jenom jdu podívat. Oh my gosh, to jsem nechtěla vůbec. Přejít k úpravě světu. Podíváme se na Nukrest. Nemáme lázně. Takže Maxis Studio Yogi. Studio Yogi. To tam dáme. A pak tam dáme ještě, aby mohli na tu masáž. Tak, a dáme tam ústředí masáží. A můžeme dát i sem. OK. Čeplinku. Čeplenáči. Tak. A jdeme do Brindleton Baye. Tak. Ona má skleničku. On má skleničku. Dal jsem to do toho? I think so. Takže ona je naštvaná na ní, protože ona ji trošku jako urazila. Cestovat. Smele. A Mele, já vím, že jsem s tebou dlouho nemluvila. I'm so sorry. Byla na té party? I don't know. Jdeme se nechat namasírovat. OK. Takže... A tady to bude úchvatný. A tak. Elizu Pancakesovou o masáž rukou. Ah, oh, thank you. Někteří lidé milují umění, ale všichni milují oblíbené umělce. Teď se o vás mluví po celém městě. Začněte malovat a určitě brzy zařadíte mezi vizionáře. Známe ty správné triky pro odstartování umělecké kariéry. Co takhle se vydat na drahu malíře jako plátěná umělkyně? Přijmeme nabídku. Co jiného jako teď můžeme dělat? Ona nikdy jako nemalovala. Nicméně prostě jí štve, že všechno pak prakticky platí Remy. Ona je, jako vydělává hrozně málo. Chovat se k někomu zlé. Prd na to! A vykřikovat hezká slova. Prd na to! Dívat se zuřit na někoho. Mele je úplně naštvaná. Palící hláška? Ona řekla píša! Ale Mele, já si myslím, že by si měla si klíče v odbytu. Jako vadí mi, že jsi prostě mi nezavolala, že jsi se mnou šla vyříkat. A jakože takhle, divně. Takže prosím tě, mi ho vrať. Ok, tady ho máš. Whatever. Mele. Sorry, ale já se jdu uklidnit někam pryč. Bez tebe. Bez ní. Důra. Jdeme se uklidnit na jogu.
Můžeme se uklidnit na jogu. OK. Tak, tady je ta současnice kurzu. Let's do that. Ona je plná energie. Teda sice trošku ještě furt naštvaná. Možná nepřijde mele. Já si myslím, že je potřeba nový sportovní oblečky. Co to má v tom uchu? Like, seriously, like, what the hell? I want to see that. Ona má sluchátko. The heck? A někdo chce něco na plopsy? Jo, já to asi nemůžu. Ona by mohla teoreticky ty obrazy... To by ona ale teďkonc bude chodit do práce, že? Tvořit malby, dosáhnout 6. úrovně v dovednosti malování. Nemá ani prd. A jako to odešla? To prostě jako odešla z té hodiny a utekla? OK, whatever. Si jako uvědomila, že neumí malovat. Jundo. Tak, a panika, uvědomila se, že neumí malovat. Ještě do práce, kde prostě nemá co dělat. Nicméně... Je ráda, že přines nějaký peníze domů. A počkat, předtím než půjdeš spát, tak se pojď podívat na ten výběr oblečení. Yes, guess so. A on taky půjde zalehnout. Co ten bublovar? Furt červený, like seriously? To trvá tak dlouho? Fucking kidding me? Tady mám ještě furt ten drink. Okay, ona se půjde vysprchovat. Můžu někomu darovat třeba ty košičky, ty ovocní? Ahoj, Nikol! Jo, máme taký poklidný streamek. Co mi to trošku laglo. Nikol se dá moderátora. Už vím, jak se to dělá. Tak, slečna, asi vezme asi tabletku na hubnutí. Nicméně to nevadí. A nebo to vycvičím. Nevadí. Na cvičení... Co to ona má v tom uchu? Takže chceš jako mluvit přitom? Takže... Já jsem stahla, já vůbec nevím, jestli se mi to bude líbit. Aha, jakože by to bylo... Nějaký úplně... Jundo! Nějaký úplně úžasný, to se mi nezdá. Ale jako jo, docela jsou povedený. Ale... Ještě nějaký určitě mám. To jsou tyhle. No už jsem se žádný nestahla. Ještě nějaký, a nejsou tam nějaký... Třeba tyhle jsou hodně hezčí, I guess. Ona si prostě... Vezme třeba tyhle. A nějaký tričo. YouTube. Pizza Hut. Dámo, jdeš hubnout. Pizza. Netflix, Lewis.
Netflix and nap. Eat the pizza. A něco, co se k tomu bude hodit, prosím, pěkně. To není skoro nic. Who needs a boyfriend when there's wifi and pizza? A tyčky taky dáme jinačí barvu tady tědlech. Dáme ji šedý. That's great. Nějaký pořádný tenisky si koupí. Tenisky. To máme tak málo tenisek. Máme všechny. I pánský. What about this? Jsou hnusný. A asi budou dobrý. Jsou taky hnusný. Zítě jako pěte stáhnout nějaký adidasky nebo něco takového, ne? Hnusný. Ona má jako divnou nohu. Budeš mít tohle. OK. Já sám dobře. Nikolka peče muffiny. Užij si to. Kdybych si dala nějaký muffin. Já strašně ráda ty muffiny ze Starbucksu. A už jsem ho neměla fakt hrozně dlouho. Tak. Já si to uložím. A ona... Jo, to je prostě z toho sladkýho. Hele, ona si prostě vezme tu tabletku na to hubnutí. Prášky. Pilulka zábavy, prášek na hubnutí. A bude cvičit. Taneční video. Ona nemůže. A tak. Ona... What the hell is wrong with her? Ucpané dutiny, ona je nemocná. Nevadí, to jí nezabrání v tom, aby tančila, posilovala. Myslím si, že ta tabletka na hubnutí stejnak, jakoby. Mám ti poslat přes PPL, no tak to by se nevyplatilo. Who is that? Medicine. A medicine dáme, klíčovou odbytu a všichni psi jsou... Ona je nemocná, že jo? Ona je nemocná, no. Oh my gosh! Medicine? Není ti zima? Já si myslím, že bychom ji takhle neměli nechávat. S to uložím a dám jí tričko, jo? Chudák. Jakože dala bych si muffin. Ne, proč na tričko? Možná nějaké smazané. Tohle máš na chladný počasí, ale fucking kidding, mi potřebuješ nějaké svetr, děvče. Aha, tak ono to nebude fungovat. OK, whatever. Tadle, to jí docela sedí. A proč nespíš, Remy? Ne, potřebuješ. Socializovat se on potřebuje, počkat, já jsem totiž... Sociální sítě. On má, si udělal teda nějak, včera ještě za kamerou jsem dělala, že si udělal svoji stránku. Takže si ji jakoby bude aktualizovat, bude získávat fanoušky. A nebude dělat reklamu. Tak. Proč jdeš spát? Hele to, já už jsem dlouho jako nefotila. Myslíš, že bys mohla... Medicine... Myslíš, že bys mohla Medicine... Ne. Už je asi pozdě. Kam jde? Už jde tam dolů?
OK. Tak jo, vyfotíme nějaký fotky. Tady se tváří docela divně. All ready. Máme na prodej, na Flopsy. Oh, look at her. Super. Děkuji moc. Já mám ucpaný dutiny, já si musím vzít kousek života, péče o tělo. Dostat lehkou chřipku, léky na nemoc. Vám, že jí to pomůže. A lásko, prosím tě, mě je špatně, můžeš vyprat psy. Yes. Vykoupu. OK, takže on je láska. Vykoupe psy. Zlákla, že nemá jídlo. Zajímavé, jestli ten pes může umřít, jakože... Když bychom mu nedali najíst. A vykoupe. What the hell? Co to, kde to tam běžel? Sammy! Co tam děláš? Nevím, jestli Bombi nezbudil počítačem. Každopádně mu může hrát i tady, že jo? Hrát hry. Mastný efekt. Ahoj, Wolf Flowers. Také zdravím. A někdo mi schodil roušku na zem. A Joe Bacilli. Já jsem se lekla, že to je ta naše siminka. Už je pozdě, já jsem ráda, že se Madison stavila. A s tou Mele, ona to teda, Mele byla první její kamarádka. Když byste se podívali prostě na první část fotografky. Myslím, že byla fakt její první kamarádka. A ona ji fakt jako měla hodně ráda, byla snad poprvé ji fotila a všechno. A teď na ní je takhle prostě hnusná. Dáme sklidit vše. A tady uděláme bublovár. A paří furt? Jsi pařil celou noc? Ne. Tak budeme mít ty miminka nebo ne? Tady je fotka Semiho. A dáme to? Lexinu. Přijď mi foťák, drahoušku. Já vane dole, myslím. Chci vyfotit Lexinu. Whatever. Ne! OK. To se nepovedlo. Můžu jako... Musím užívat lásku. Protože můžu vyhodit jako psa. Můžu jako nas... I don't get it. No, tak tohle je ještě o hodně lepší. Jak se povedlo jí... Proč mi to seká? Protože tady máme hrozný, hnusný bordel. Vyhodit. A můžu to nějak vyplít? To prostě... musíme prostě sledovat psy. A teď vyfotíme, jak pěstí louže. Ne! Kam
kam ona šla? Do práce! A, ne. Vyfotit. Bude se moc otočit ta kamera? Oh, yes! We've got her! Yes, we've got her. Tak. Dáme stříbrnou. To je bílá. Aktualizovat. Bílá. OK. Dáme to takhle. OK. Dáme to jí. Jo, my to nedáme jí. Prodáme to do publikace, I don't know what this mean. Tak a za 20 minut budeme končit se streamkem. Myslím, že ty dvě hodinky jsou taky ideální. Tak, on se tady vezme porci. A půjde se tady hlubová sprcha a půjde, já nevím, jestli neby nešlo ještě, aby šel si na chvíli hrát tu soutěž. Hele, on už tady má něco hrát útočiště. Turnaj pro začátečníky, já bych potřeba, aby vyhrál aspoň jednou v těch začátečnících. Gratuluju k novému místu. A na toho má teda jako docela dost naplánováno. Co on chce? Milovat se svinkou Týna. Koupit bar. Jsme koupili bar. Ty si prohraješ! Doplníme jídlo pak. Tentokrát žádná výhra. On prostě... To neumí, no. Shit happens. A Týna je v práci hrozně nešťastná. Fakt hrozně. Co je? Chaplin. 280. No, tak to se jako nevydělala moc. Není tam šťastná v té práci. Není tam prostě šťastná. Popula vína. Zahaj bublovaření, pec dobroty, koblihy plněné marmeládou. Nikdo něco chtěl na tom plopsy, ne? Ha, teď to je tlosto. Budeme prodávat. Proč to nemůžu? Nabídnu na plopsy. Nabídnou na plopsy, nabídnou na plopsy. Ona dostala malířský stojan, kam jí ho dáme? Let's do that. Dáme jí ho... Tak sám je moc pěkný. Ona to prostě nebude jako zahazovat, ale jako není tam šťastná nějak jako zvlášť. Proč to nemůže nabídnout na tom plopsy debilním? Už. Tady máme sušenky, taky zkusíme prodat. A nabídnu na popsy. Zkusíme to prodat. Já vůbec nevím, 560 za ty.
A za ty džusy jako dostáváme poměrně hodně, což je super. A v dalším streamu budeme teda rekonstruovat zase něco málo. Kupte si ty koblížky plněný marmeládou, který vypadají luxus. Tam je králíček. A this is so cool. Tak. Mě fakt zajímalo, za kolik prodáme. 140 to bonsai? Oh, yes. Ok. Čurací pohotovost. Opravit. A absolutně nevím, pokud by jsme měli dítě nebo děti, tak kam je jako dáme. 244. A ještě, jo, ona, oh, já si myslím, že už umít, kde se bublinkovou koupel, by se najíst a běž spát. Tak. Jak vedle ní Lexina leží, this is so, so cute. Look at them. Aww. Oni nechce budit. Jakože fakt ke mně jdeš? Dát najíst mazličkovi? Proč se nenají? Proč se nenajíš, semino? Co mu jde dát najíst? Mám mu jde dát tu dýňovou polívku? Ne. Povzbudit páření. Já si myslím, že ty mimena snad nebudou! Mám to nějaký divný. Do sklepa dáme děti! Yes! That sounds good. Píří tajemství nechceme. Podíváme se na naše sociální sítě, jak to zaktualizujeme si sociální síť. A budeme si dělat obrázek. Získal 30 fanoušků, celkem máte 78 fanoušků, to je docela hodně. A upíří tajemství hrát hry. A může se zúčastnit teda soutěže, takže mu to dopřejem. Ona je úplně v hajzlu. Ona je úplně v hajzlu. Ona si vezme kofeinovou tabletku. Sledovat kanál vaření. Škoda, že tam nejde nějaká interakce, jakože kliknout takhle na zem a dát jakože uklidit a uklidil by se celý byt. A nejvíc mi tam chybí jako nějaký vysávání a tohle. Vytírání máme, ale vysávání tam není. Proč ona se nekoukala? A oni si půjdou milovat. Čím ona uklidí? A už mám od ručičku špatnou. A mohly být dvakrát. Lexi má hlad. Like seriously? Lexina, jakože vážně? Oh, ona má župan. Co na sebe čumíte? Dejte jí najíst někdo! Dejte jí toho kraba! Co se děje? What is happening?
že by se to nějak jako kouslo. Akože neviem. Au, něco mě kouslo. Mohli by udělat něco jako hrátky osudu v Sims 3, jo, no. Lexino, pojď se najíst. Sami, pojď se najíst. No, tak, už žeru. That's great. Oh, mohli bychom jít postavit sněhuláka. Hele, postavíme sněhuláka. A ukončíme tady ten streamek. Plesknout sníh. Do obličeje si Míkovi stavět sněhuláka. Okay. Tina, já vím, že ses mi snažila vyhnout. Lara. Další žárlivá kamarádka prostě. I don't get it. No. Teď to se teda úžasňácky povedlo. A takže jo, já se tady s váma rozloučím, streamu poměrně dlouho. Doufám, že se vám to líbilo. Určitě si nastavte tady, že mě sledujete ten zvoneček, abyste viděli, kdy příště budu streamovat, protože dneska jsem nedávala nikdy žádný upozornění. A yes, I love you guys. Mějte se úžasně, hezké, krásně, nekrásně, hrajte si Míky a příště se na streamu. Ahoj a krásnou dobrou noc. Nevím, kdy se dostanu k dalšímu streamu, ale.